Já vás tu vítám u mýho dalšího dílu na FIFA 14. Opět to bude kariéra za tým Tottenham, když my začneme reprezentací proti Maďarsku, budeme hrát. Takže se vrhneme na to nejdříve. Tak uvidíme, jak jsou na to naši hošani s únavou. Rosa jenom unavený, tak tam hodíme Daniela. Jinak jsou na to všichni docela v pohodě, takže nic změnit asi nebudeme. Tak, jenom Tomáše jsme hodili teda na lavici. Nebudeme pojet, když tak druhý poločas uvidíme ještě. Tomáš dnes si to bude na hrotu. Jste gola nedal, ale asi bude klíčovým, bude asi hroťákem číslo jedna v našem týmu. Je mladý, mu 24, takže asi tak, i když je tam potom Karles, tak uvidíme, jak to bez Karlece. Jdeme na utkání. Tak, Šalaj, Adam Šalaj, hodně bezpečný hráč, ale hned si toho dokázal obrat o míč. A teď běží, když Šalaj je silnější a odebral mu míč Pinter. Byl bohužel faul. Nevadí. Kadar. Adam Šalaj. Výborně hubník. Šalaj má opět prostoru. Strašně moc, ale výborně hubník. Zastavil Adama Šalaje. My se znají, protože Šalaj hraje za Šalke. A hubník za Hertu Berlin, což jsou ve stejné lize, ještě za Epletu, takže oni se určitě znát budou. A tak to stejné třeba i Jeráček, který hraje v německé lize, nebo i Hloušek. Varga. Pojď, vezmi mu míč. Vezmi mu ho. Výborně, Jeráček. Teď získal balón. Darida. Venca Pilas. Pavel Rajtoral. Baláš Džužák. To je jeden z těch lepších hráčů maďarského týmu. Určitě se Šalem největší hrozby. Šalaj má míč, ale určitě je v Kalasových silách ho zastavit. Vypadá to, že Šalaj je hodně rychlej. A Baláš Džužák dává gol. Baláš Džužák otevírá skóre tohoto utkání. To je škoda. Nevadí. Mančák. Bohužel. Ale to jsem nečekal, že nám dají gola. Ale že nebyl až Čuďák. Z lavičky, myslím. Kdyby dal nám dal gol z lavičky Šalaj. To je něco jiného, ale Baláš. My prohráváme utkání s Maďarskem. Ovšem Jeráček, výborně. Ne, jsme se neprobojovali a Džužák ještě zastavil míč a Kalas ho nechtěně dal za zpátky. Tam, kde jsme ho nechtěli, bohužel Otigba. Tlak soupeře přerušil skvělým zachycením přihrávky. Tak, Tomáš Kalas. A Džužák si nás úplně vymetl, ale nějak nám neutekl šíleně. A Kolář se zastavil Tamáše Hajnala, taky býval výborný hráč.
Vlastně díky němu se vždycky Dortmund drželo z výborných výsledků kdysi. Se k nejlepším vlastně v Borussii Dortmund. Ale pak prostě se stala ta věc, že prostě nebyly peníze, musel se prodávat a Heinal byl mezi těma, co se prodal později, takže se tak to bylo. Nyní je možné přejít do protiútoku. Myslím, teďka ta situace úplně jiná. Je na tom peněžně úplně jinak. Se teďka ta sezóna není úplně nejlepší. Že se čekalo, že budou do třetího, čtvrtého místa. A jsou prostě desátí, ale teď si myslím, že už budou lepší časy a po těch třech vítězstvích se dneska remizovali, ale nad Hamburgem, který hraje velmi dobře teďka, se bere remíza. Takže buďme rádi, protože Hamburg má strašnou formu teďka. Tam chytá ten náš český golman Jaroslav Drobný a tam chytá fakt velmi dobře. Čímž líp pro nás, protože Petr Čech, jakože dvojka v Chelsea, tak není, nechytá tolik a to znamená, že by mohl chytat i Jaroslav Drobný. Což nás ujišťuje, že máme těch golmanů víc a že se nemusíme spolehat na Petra. Laštůvka chytá vlastně velmi dobře. Zatím mě pro Petrov, se mi zdá, chytá. No, no, no. Tak, Tomáš Kalas, Sivok, Rajtorál. A prohráváme utkání s Maďarskem. Bohužel na domácí půdě po gole Baláže Džučaka. Prohráváme, podchovali jsme dali dva góly. Snad se nám povede druhý poločas. Uvidíme, co teď vymyslí. Rajtorál. Kolář. Přesně mu odebral míč. Rajtorál. Tak tam máš Hajna. Takže hraje za Stuttgart. Nevím přesně, ale vím, že hraje za Stuttgart. Se mi zdá. Ale pouze hraje lavičku, se mi zdá. Takže není tam určitě klíčovou postavou. A Rajtorál vyrovnává, protlačil se ke střele a vyrovnává tento duel, to byla krásná akce. Tady úplně výborně získal míč Rajtorál a pak pod golmanem nádherně vypálil. Je vyrovnáno. A ještě na druhou branku. Tak, pojďme, pojďme, pojďme už. Dodáme. Tak Jiráček bohužel nezastavil. Ještě že Varga minul velkou šanci. Ještě že Varga minul. Danec si zatím nehraje se mnou úplně nejlíp. Takže možná se šáhnem po Liboru Kozákovi. Manča. A teď je to pěkná příležitost k centru. Přesný centr. Tak tenhle tak. Petr Čech. A běžme, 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 běžme. Útok, útok volá. No, my jsme mohli vystřídat, protože Necit už
prostě nepředvádí moc dobré zatím výkony. A na jeho pozici vychodil, kolik jako má rychlost. Kozák, on ještě pomalejší, ale zas. Ne, já hodím Matěje vidru, já zkusím sadit na Matěje, protože Mati je hodně dobrý. Morávek a Dočka. Ne, nebo necháme všechny a vystřídáme. Ne, dáme dolů Pilaře a neho místo hodíme Božka. Božek dočkal. Musíme pokusit se ještě před té utkání změnit. Vítězství a ne remízu. Že remíza proti takým týmům by nám mohla být klíčová. Takže opravdu měli by se snažit získat z toho utkání 3 body. Já říkám, já chci na mistrovství Evropy, nechci skončit, nebo aspoň do baráže se chci dostat, když ne to, že budu já pro to úplně všechno. To je škoda. Ale Vence opět ukázal tu svou rychlost, jako má fantastickou. Je hodně rychlej, no. Možná si potom někdy aj koupím do Tottenhamu, protože zatím ty jeho výkony jsou hodně dobrý. Tomáš Kalás a Matěj Vidra a od Bogdána jde míč do branky. Matěj Vidra dává gol, ale výborně, on není ani moc pomalej, to je ta výhoda a umí dát hlavičku. Super. 2-1 a Matěj Vidra asi bude můj hlavní útočník. Matěj Vidra mohl dát ještě jeden gol, ale minul bránu Bogdána. Krásná akce Matěje Vidry a mohl to být ještě další gol. Ale ta střela šla vedle. Saboč Husty. Saboč Husty je do hry. Býval taky dobrý, jak hrál za Hanover. Býval výborný hráč, no ale bohužel. Morávek. To bude asi odkop, že? Jasně. Bohužel to šlo od Dočkala. Ale Morávek tam měl výbornou šanci. V konci jsme se hodně zlepšili. Ale nám pomohla ta změna Hroťáka. Mě vůbec dneska vůbec ten necit ani v tom minulém tkání vůbec nehrál dobře. Zatím nevím. A je to tam. 3 body. A to znamená, že z dvou utkání jsme získali plný počet bodů. Matěj Vidra a František Rajtoral dále góly. Vlastně to byl Baláš Čuďák. A my jsme vyhráli 2-1. Super, super. Máme tady teda utkání proti Liverpoolu, pokud se pletu to další, ano. A co máme potom další utkání? To už máme utkání proti Leverkusenu, takže utkání proti Liverpoolu bych mohl simulovat. Snad ho vyhrajem, protože teďka máme docela formu. Ale Starič chybí a Jago Aspas. A my jsme ho vyhráli z 0. Paulinho a dvakrát Dembele. Výborně. Výborně, výborně. A my máme utkání s Bayer Leverkusenem, což bude docela zajímavý utkání. Zraněný hráč, 7 dnů, proto on měl chybět. Tím pádem ho budu muset nahradit. Máme tam Kapového, Kapovému věřím. Kapové je dobrý. A máme disciplinární trest a i
Báč tu bude hrát nemůže, ale tak za pohár by hrát mohl, ne? Ten bychom ho mohli nechat. Česká konference, tak jasně, podpoříme určitě náš tým před utkáním proti Bayer Leverkusen. A zprávat můj tým, co pak se děje? Jo, Fortongen je na lavičce. Tam hodíme. Já ani nevím, koho tam chci hodit. Asi Holtbyho. Podle taktických možností, když mám PK, tam jenom jednoho z toho záložníka takovýho, takže někomu musíme vystřelit a to bude... Koho bychom dali ven? Ten hráče tam chci mít, ale asi ho, asi do Santos dneska má smůlu. A hodíme tam Kerima Fraje na lavičku. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Doufám, že vyhraju. Měme sice výbornýho Son Heung-mina, ale mohli bychom to zvládnout. Já doufám, že hráči jsou fit, že nejsme hráči unavení, já jsem se vůbec ani nedíval. Ale vypadá to, že podle Soldára asi jsou fit. Plně. Tak Soldán on moc se nenadchne, jak ti záložníci. Jsme rádi, že vás můžeme přivítat u dnešního duelu. Ale jo, vypadá to, jsou všichni fit. Jdeme na utkání. Lennon. Dembele. Marco Reus. Bernd Leno, výborně, ale to byla krásná akce, když nechtěná docela. Jsem to vůbec neměl v plánu. To takhle provést. Tak, Castro a výborně Jordi Alba ukázal. Pogba. Reinhardt. Cruz. Cruze. Teď Paulinho a Pogba. A Benš. Cruze. Marco Reus. Běž Marco. Jako běží. A bude to střela, ale Bernd Leno ji vyrazil. A tak to byl můj cíl. Získá drohový kop. Z toho zkusit vyčešit co nejvíc. Třeba hlavičku Báčtu bude, když... Bohužel nevyšlo. A faul na Volšajda. Kór, nějaký kór je tam v základu. Emer Toprak. Kór. Reinhardt. Hilbert. Kor. Rolfes. Simon Rolfes a teď Kruse. A Báč, to bude výborná práce. Marco Reus, opět výborná akce. Všem, teď by to potřeboval centr a hlavečku. No tak. Snažili jsme se, ale nevadí, Rolfes. Bender. Ale Bender zastavil Jordi Alba, Lars Bender. Dvojče Svena Bendera. A Joris, výborně. A bude to z toho out Leverkusenu. Kruze. Nemít žena. Kastra.
Nebezpečné, nebezpečná akce. Zvládli jsme ji a Simon Rolfes bude centrovat, ale Pogba to zvládl a prestřelá kóra, ale Doris drží. Offside, offside. Takže v pohodě. Tak míč má stále Royce. Tak Beneš. Fantastická šance. Centr je ve vzduchu. Špatně kopnutý centr. Obránce měl dost času i prostoru si s ním poradit. Lars Bender. Marlon Lennon. Tak, Rolfes. Simon Rolfes a teď ho nesmíme nechat zbytečně v klidu. Výborně Dembele. Dembele, výborná práce, obrana. A teďka budeme muset určitě hlídat tyhle ty šance. Head center, tyjo. Tím je to takové nudné utkání s obou dvou stran. Takže Leverkusen, Tottenham zatím 0-0. A je to naše premiéra v Lize mistrů. Dostali jsme se vlastně z toho play-off, takže jsme tady. Měli bychom se snažit co nejlíp, když si myslím, že Leverkusen je určitě hratelný tým, když jsme zvládli hrát se Zenitem. A ten měla Halka, ať tu mají Bendera. Výborný docela Lena. Můžeme určitě. My máme hvězdy. Ne, že ne. Reinhardt. Reinhardt má míč a teď budeme se Pogba. Ten zimní práci zvládnout. Máme autík. Tak a autík pro ně. Dobrý jde Hegeler místo Kóra. Kóra odehrál se dobrý utkání. To já vůbec toho Kóra ani neznám. Neznám jeho hráče, velmi dobrý výkon. Rohový kop. Tam je Walshite, bohužel. A co pak? Penalta! Nebo ne, je to přímák, ale... Dobré šance. Royce. Pogba. Castro se do zámezí zahnal. Capoue. Marco Royce.
máme autík. Beneš nás sice zastavil, ale máme stále míč. Walker, těsně vedle. Střílel Kyle Walker. Byla velmi dobrá střela Kyle Walker. Je škoda, že to není gól. A výborná akce. Bernd Leno by asi hodně těžce tuto střelu chytal. Kruse. Egeler. A Bernd Leno vykopává. Tak, asi by měl nějakou tu změnu. Tak, hrot asi nic, ale určitě COZ bych chtěl hodit Adriana. A nebo ne, hodíme tam Čera, schválně, jestli se nám to vyplatí. A ještě bych chtěl hodit Lamelu určitě místo Marka Rojse, tak Erik Lamela, Adrian a Immobile. Snad to jde. Kruse. Walker. Jordi Alba. Marko Rojs už toho má plný zuby. Když. Castro. A tamhle míč by měl mít. Tak ne, jako nezachá to takhle propustit, ale udělal to dobře, aspoň můžeme vystřídat. Konečně. Bo máme taky nějaké trošku unavené hráče, takže aspoň vystřídáme. A Sydney sám jde do hry, takže ani na druhé straně posilují tučné schady. Adrián. Konec zápasu, je to teda plichta. Ale s Bayerem Leverkusen na začátku to je super určitě, ještě jinak proti tomhle týmu asi moc vyhrávat nebudem, přece jenom to kvalitnější tým ohodně. Tak no, a i tak jsem spokojený s tímto duelem. Má role v týmu, jo, že jsem ti sliboval. Já vím, Adriane, ale prostě. Konkurence je velká, no. Tak, koukám se na mužstvo. Vášení od týmu. Schválně, jestli se mi to tak jako se zlepšil. A
jaký z těch talentů, tak Adriana, o Kerem Fry ještě ne. Protože nikdo jenom Dombaxe. Lukšo taky ne. A co, Šani na hostování. Ten ještě nehrál vůbec, ty vole, mě to sere. Ten hrál, ten hrál čtyřikrát. Obdržel čisté konto. Červená karta, jestli je červená karta, tak je to v prdě. Archera, Mihajči vůbec nehrál, no, naopak Townsend, ten je jenom šťastný. Portongen. Odsimulujeme tady tomhle duel. Snad ho vyhrajeme. Opět a budeme držet teda tu linii prostě těch našich vítězství. A ano. Portongen se si zranil, ale goly dávali Rojc se Soldádem. Super. A trojka, máme tu zraněného teda na dva dny Portongena. Báčtubr. A Kapoue má červené, tak je Kerikeš. A Kerikeš má docela dobré hodnocení už. A ještě nás čeká utkání proti, vypadá, že to je Brighton. Ano, je to Barclays Premier League. Když ne, tam si tak ještě odsimulujeme. Není to ten žhavý kandidát na vítězství v lize. Je to odsimuluju. A utkání dopadne 4-0, Volker se mi zranil a dva goly dávali Royce se Soldárem. Oba dva famózně hrajou. Opravdu nemůžu si stěžovat. Česká konference, máme utkání proti Feyenoordu, to si dáme až příště. Ronald Koeman, jejich trenér. Etienne Capoue. Můžeme ho vrátit, tak ho tam taky vrátíme, když Vertonghen. A to mám být takhle správně, takže tak. Jo, ještě tu máme zraněný hráč. Kyle Walker, dva měsíce. Mimo hru, to znamená, že jeho pozici zaujme. Snad doufám, že se mu bude dát, když... Nelevý obránce, ale tak na to vadit nebude, hodíme tam. Základ bude hrát. Luke Shaw, možná, že Luke Shaw. Aspoň za tím dva měsíce ukáže, jakým je fakt hráčem. A jestli opravdu bychom ho měli nechat. Základ Wigmarl v tým není, jak by si přijal. Ten bych chtěl protože se stavu. No, nejsou spokojení, ale tak jako... Čeká se utkání proti Feyenoordu, ale to až příště. Když mi zápisu bych chtěl být o základu Vlad Kirikeš. Ale asi nebude. A se koukáme na kalendář, tak nás čeká tak po tomhle měsíci nás čeká tady utkání hnedka i z Chelsea, takže to si dáme, když je tu sice nároďák, ale ten si nebudeme dávat příště teda bude utkání. Příště teda utkání z Chelsea a pohár mistrů proti Feyenoordu Rotterdam, který má taky velmi kvalitní kádr. Takže já doufám, že vám tento další díl na hru FIFA 14 líbil. Nezapomeňte dát like nebo odběr, pokud ještě nemáte. A určitě napište, co bych měl na téhle sérii zlepšit, pokud se vám něco opravdu nezdálo, tak mi určitě napište. A já to zlepším. A omlouvám se, že mluvím tak potichu, ale všichni tady spí a já nemůžu mluvit nahlas. Takže tak, takže doufám, že se vám tento díl líbil a nezapomeňte dát like, jak jsem říkal, pokud se vám video líbilo a se uvidíme za příště. Tím teda čus.